Každý z nás se někdy pokoušel překonat nějaký ten světový rekord. A je to vězení banánů, anebo kdo dřív skočí pod vlak. Tahle máme když tak koleje. Ale dneska jsem to vzal trošku vážněji, protože se chci zapsat do té Guinnessovy knihy rekordů. Tak si nějaké ty světové rekordy zkusíme a snad se mi něco podaří udělat a dej to odběr, protože já si myslím, že se to zasloužím. Jako první světový rekord je tady mačknout 300krát mezerník za 30 sekund. OK, jdeme na to. Jedu. Já jsem celkem pozadu teďka trošku. 234, kámo. Možná dám asi za chvilku druhý pokus, ale musím si nechat odpočinout ta pěst. Samozřejmě pauza na samozřejmě dobré jídlo. Holky, kdybyste mě chtěli, jsem muž do domácnosti. Skip the toilet. Pojďte dámy, takhle vás naplním. A samozřejmě tohle umím nejenom s čínskou polívkou. Ok, jdeme na druhý pokus a myslím si, že teďka to opravdu dáme. Plus jsem si dal ještě tuhle Avenger voňavku, takže si myslím, že mi to určitě dodá sílu. 3, 2. To bylo jenom na 5 sekund. 372. Takže tímhle jsem světový rekord splnil. Ahoj chlapečko, nechceš do sklepa? Ne. To je jedno. Ok, jako další světový rekord je tu, že musíme vypít kaprisan do 10,4 sekundy. Takže jdeme k Chongovi to tam vykrást. Ok, máme kaprisan a potřebuju ještě někoho na stopky. Je tu někdo? Lidi, jak se máte? Jak se máte? Kde jste? Dobrý den, zde hlavní stopař, hlásím se do služby. Padni. Houbaři skurve. Ne, 3, 2, 1, teď. No, 15, ty vole. A bohužel jsem tenhle světový rekord nepřekonal. Ok, jako další světový rekord je tady nakreslit domeček za 2,4 sekundy. Upřímně, na to jak jsem rychlý, tak za takovou dobu se ani nestihnu udělat. Zkusím věřím. Ten domeček musí mít ale aj normálně okno a dveře, takže jdeme na to. Vymaštěný zm. Okay, ale první si tady musíme namluvat pár obrázků, aby jsme se rozmalovali. První obrázek a druhý obrázek. A já si myslím, že už můžeme jít na to. Bylo tam asi 2, něco. Jo, to pak možná bylo pod to, vole. Dej mi to ještě jednou. 3, 2, 1. Ještě pár pokusů. To bylo fakt pod to. Nevím jak, ale tenhle světový rekord jsem zase pokořil. Čau kočky. Jdeme na další světový rekord, což je zmáčknout stopky do 0,02 a jo, ty to máš vlastně tady, to jsou mega na hovno. Jo, počkej, jsou na hovno stopky. A já si uprv svůj mobil, kámo. Ok, už mi odepsal štěp. Ok, jdeme na tady. Hodiny 0,11, ok. O, já jsem to zapomněl stopnout. No, to fakt nejde, vole. A bohužel tenhle světový rekord jsem nepřekonal a snad ani překonat to nejde. Jako další světový... Vypadni. No, jako další světový rekord za minutu udělat 45 diamond kliků. Upřímně, za minutu jsem jich dal nějakých 30, když jsem ještě dřív hodně klikoval, tak uvidíme, kolik jich dám dneska. Topaři, houbaři, lidi, kde jste? Lidi. Jsme ready. Skoro, prdeli ruky, vole, volně cesky. A tímhle jsem světový rekord. Já se jen tak nevzdávám a proto jdu zkusit druhý pokus a doma na hovno vlečení, počkejte. Jo, to je asi lepší, jelikož mi ještě zbývalo 10 sekund a 7 kliků, takže si myslím, že dneska to už možná dám, jelikož mám tady koberec. Můžeme jít na to. Za 40, kamo, opravdu to nejde, takže bohužel. I přes druhý pokus jsem tenhle světový rekord nepřekonal. Jako další světový rekord budu potřebovat tenhle teleťák. Sice to není oficiální, ale já se ho teďka jakože vymyslím, určitě existuje, ale nedokázal jsem ho najít. Takže čas bude neomezený, ale co nejrychleji a zkus se to překonat. A můžeme jít na to. Bohužel už nemáme třetí osobu, takže budeme muset to nějak sami zvládnout, tak proto ten čas bude kratší. Pane bože, kámo. Zase se to utrhlo. Mě spadla krabička, jdeme dál. My to začala rýsovat, kámo. Ne, kámo, to padá, takže už to vypadá jako celkem hodně dobře. Netočíme se, kámo. Obličej bych dal. Zajímavé. A já už další pryč, vole. Dobře, já ti pověď. Ok, co říkáš na tuhle sbírku teleťáku?
Neudělat to content, přesně tak, stojíme. Možná nevíte, ale jeden světový rekord držím v nejrychleji vypitém fizzy drinku.